Takže ahoj, já jsem Jakub a vítám vás tady dnešního nejlepšího diváckého replaya týdne. Doufám, že se máte skvěle a užijete si tenhle replay a tohle video. Takže, dnes tu máme přenádhernou bitvu od hráče Arvin Sil smrti s tím STBčkem, co si myslím, že se tady v té bitvě názorně předvedeme. Je to četa hráčů z rangu, kteří nám tady tu bitvu zaslali. Předem říkám, že je to velmi pěkná bitva a ještě před začátkem se podíváme na to, s čím se nám tady vlastně STBák může pochlubit a co nám tady v té bitvě kluci předvedou. STBčko, velmi dobrý desítkový metko, potom rebalance peči, samozřejmě dostal 11 stupňů gendeprese, což vám zajišťuje naprosto obrovskou výhodu nad enemákama. To znamená, že vy můžete de facto hrát na pozicích, na kterých ostatní tanky hrát prostě nemůžou a vy můžete, což vám zajišťuje rozhodující výhodu v průběhu bitvy. Takže STBák v téhleté metě je určitě výborný tank a doporučuji všem, kteří mají rádi tanky s gun depresí, což doufám, že máte všichni, protože gun deprese, buďme si upřímní, je prostě vlastnost nebo atribut, který prostě rozhoduje bitvy a je to pro dobrou bitvu a dobré skóre a velmi důležité. Takže samozřejmě STBák doporučuji všem. Já to nebudu jak moc zdržovat a vrhneme se rovnou na tuhle bitvu a podíváme se, co sám ty kluci z ranku demonstrovali touhletou nádhernou bitvou. Takže já trošku posunu, protože jsem tady zapomněl dát na začátek, nicméně to nevadí. Je to klasicky na průplavu, což je velmi dobrá mapa, já ji osobně mám velmi rád a na metka se dá zahrát velmi dobře. Myslím si, že to je jedna z těch lepších map na metka, ale s metkem se dá hrát prakticky všude a se stebákem samozřejmě taky, protože ta deprese vám fakt zajišťuje strašně velký spektrum možností a pozic, kde vy můžete hrát. Kluci z rangu tady teda spotli Progetto, který dostal hned i track, takže dvě rány s trackem, no a tady asi s tím pádem pro Arvina, no a ještě další dvě rány, takže to Progetto během pár vteřin bylo pěkně zredukováno, zápeček, no a už je téměř bez zápeček. Nicméně kluci se rozhodli, že tady krosnou, konkrétně Arvin, bohužel byla spotnuta, bylo spotnuto 121 Bčko, kterému dalo při tom krosu jednu nepříjemnou ránu, nicméně to v zásadě nějak nebude vadit, protože jedna rána to jako není nic strašného, že jo, a to proč je to tady mírá. Kluci se rozhodli, že jo, vědou, ačkoliv tady teda četař od Arvina dostal dvě rány, nicméně si myslím, že to za ten kill stálo a tím pádem si na tomhle flanku zajišťují převahu, protože jim sem ještě teďkom přijíždí na pomoc jejich T57, no a to 120 Bčko, to je prostě placený herec, který tady nabídl zdarma ránu Arvinovi, no a ta šedidovika se rozpadne a za spolupráci s tou T57 tady nádherně vyřešili tu T52, a precizně tady teď rozeberou tu to 121 Bčko, které teda tady zahraje velmi špatně a prakticky to hraje blbě od začátku té bitvy, jo, takže to si budeme povídat, nalijeme si čistého vína, ten to prostě hraje špatně. Takže kluci tady vyřešili společně s nějakýma teammatama tady ten pravý flank, konkrétně ten mid flank. No a vidíme, že na tom heavy flanku ta situace je o něco horší, protože ten Super Conqueror tam za chvilku bych řekl zařve, protože je tam docela velké defenzivě. Tadyčku, takže mu nestačila elevace Arvinovi a tu ránu uspěchal, takže ta rána nebyla špatně, byla špatně jemnutá, ale zase, buďme si upřímní, ta pene není až tak obrovská, no to, aby si prostě probíhal typa takhle na dálku ještě bez pořádného aimu, takže, nebo bez pořádného zaimení aim, si myslím, že má tady Arvin velmi dobrý, to jsem řekl špatně, ale se omlouvám. Takže, momentálně je skoro bitvy 3-3, což samozřejmě není úplně jako dobrý, že jo, ale vidíme, že Arvin tady má s čtařem velmi dobrou pozici, kdy oni vlastně kontrolují celý ten heavy flank a ty krosující heaviny, takže tady mají nádhernou, ale nádhernou farmu na ty heaviny. A troufám si říct, že Leopard by tady odvedl lepší práci, nicméně s Leopardem byste neměli asi 11 tam bouncováno a prostě nemáte 11 stupňů gun deprese. Takže zase na druhou stranu to je čistá spekulace a polemizace, takže nebudem to nějak dál rozebírat. Nicméně jako s Leopardem bych se tohle chtěl dostat prostě ještě víc, protože tam byste tu DPM mohli solit úplně a měli byste prakticky 100% úspěšnost s tou přesností a celkově pokud máte dobrý aim, tak si myslím, že Leopard je výborná volba na to, abyste prostě proměnili maximum možných vystřelených ran. Vidíme, že Arvin tady má 12 asi z necelých, což je samozřejmě dost pěkný, byly tam nějaký spoty, nějaký tracky, teď už 1500. Tady samozřejmě pěkná rána do Ekila, no tak bohužel nepadla, protože stára byla rychlejší, to bohužel nevadí, ale připravil se stejně o nějaký damage, ale jak říkám, v zásadě to nemá žádný vliv. Tady pěkný track od četaře a Arvin dá druhý track, otázkou, jestli ho chtěl dát, nicméně to vůbec nevadí, protože on tady dá četař ránu, tím pádem je na ránu a ještě má další asist, takže si myslím, že to bylo nakonec taková win-win situace. Teď se dostal Arvin do velmi nepříjemné situace, kdy má na zádech VKKčko a dole má přebíjecí kadiboudu, nicméně
díky tomu, že on právě přebíjí, tak neměl tak velké potíže, to tady pasivec bez problémů objel a teď tady dopíná i tu FV4005, protože pokud si nepletu, tak neměl ani vložku, prostě mu dal roll, takže velmi pěkná rána. Je samozřejmě pěkná rána heatem do boku toho káčka, bohužel teda dostal sneak ránu, ale tím heatem ho zapál, pokud se nepletu. Samozřejmě heaty mají mnohem větší modul damage než APčka, takže si myslím, že správně zvoleno. A samozřejmě to žádný štěstí nebylo, protože heaty mají větší modul damage. Teď už to je samozřejmě o tom, kdo dá dřív tu ránu a dá ty právě Arvin. Možná škoda toho, že si nedal toho válečníčka, nicméně, jak říkám, právě díky tomu, že on se tady dal jako rán, tak aspoň má vyšší damage a přiblížil se, skoro se přiblížil té hranici těch 7000 damage. No a jak říkám, je to škoda, že mu tam ta sedmička nepadla, nicméně to vůbec nevadí, protože přenádherná bitva, plus samozřejmě neselých 2000 assist damage, takže velmi pěkná bitva, velmi pěkný výsledky a samozřejmě, když se podíváme na ocenění, tak ty má Master jak jinak, to bez debat. Vidíme tady i bratry ve zbraní, protože jeho teammate, pokud se nepletu, tak měl 2 killy a on měl, 2 killy a Arby měl 3, takže dohromady 5 killů, což je velmi pěkný, de facto 500 min týmu, myslím si, že by ten zlomek šel vyjádřit ještě nějak líp, ale to teď řešit radši nebudu, to po mně nechtějte teďko. Teď se soustředím na tohle, ale to je za zásadě jedno, myslím si, že 5 kg určitě je velmi pěkných a samozřejmě to prakticky rozhodlo tu bitvu, jo, takže velmi pěkné výsledky. Další ještě tady máme velkou ráži, samozřejmě taky bez debat, no a zbytek to už řešit nějak moc nebudeme. Velmi pěkný zárobky MN to samozřejmě nějak jinak, že jo, to je asi jasný. A získal tady ten piktogram do eventu, takže snad mu to nějak pomohlo, doufám. Když se podíváme na týmovou tabulku, tak vidíme, že se ta bitva prakticky točila jenom kolem Arvina a jeho četaře. Nádherná bitva, myslím si, že nám tady byla demonstrována nádherná bitva v četě, nádherná spolupráce v četě. A myslím si, že kluci hezky reprezentovali svůj gameplay a svůj prostě v této hře a i na této mapě s těma tankama. Takže velmi pěkná bitva, dohromady nějakých bajovočko, 11,5 damage možná, no, tak nějak. Plus samozřejmě každý z nich měl i nějakou assist, takže myslím si, že fakt velmi odmakaná práce tady ty bitvy a 1872 base expu to není vůbec, ale vůbec málo, takže se nemají za co stydět a fakt, nebo respektive Arvin se nemá co stydět a velmi dobrá práce v této hře. Zbytek týmu to byla prostě jenom prach zprostá bída, prostě navoněná bídička, jak tomu říkám. A to bylo prostě špatný. Co se týče enemy týmu, tak vidíme, že tady ta četa těch toho káčka s tím tady by nebyla vůbec špatná, nicméně bohu dík pro Arvina a jeho četaře to dopadlo pro ně špatně, ačkoliv si nastřílil docela pěkně, takže si jim patří k jeho gratulace, že to nevzdali úplně, že bohužel zase zbytek týmu, to je prostě samozřejmě opět navodněná bída a velká tragédie, takže samozřejmě bylo to, prakticky se ta bitva se odehrávala mezi čtyřmi hráči, právě Arvin s četařem a ta enemy četa, takže to byla bitva tak prakticky o čtyři hráči, no, takže na to, že tam má být 14, no tak jestli tomu říkáte hráči, tak to teda nevím, to podle mě opět hráči nejsou, jako placený herci možná, jo, ale taky, jako mít takový vejplaty, tak bych taky takhle hrál, že jo, otázku, jaký je honorář, ale to tady rozbírat radši nebudem, to bychom se ještě zabrousili nikam, kam ani nechcem, takže zkrátka prostě špatný z hlediska týmu a enemy týmu. Takže za mě tohle bude vše, já vám moc děkuji, že jste to dokoukali až sem. Pokud byste chtěli, to můžete zavítat opět na náš stream na Xeroclipech někdy, anebo na Jaru stream tady na hlavním kanále. A samozřejmě se ještě uslyšíme buď u nějakého dalšího komentovaného replaye, anebo možná na CZSK Lize, to je právě předmětem diskuzí a předmětem nějakých debat, ale pokud to dobře dopadne, tak si myslím, že bych se mohl objevit u mikrofonu na CZSK Lize, takže se na vás budu těšit i tam, pokud pro mě všechno dobře dopadne. Tak jo, já vám děkuji, že jste se dívali a jak říkám, uvidíme se buď u dalšího videa nebo na CZSK Lize společně s dalšími komentátory. Tak jo, já vám děkuji, že jste se dívali a samozřejmě vám děkuji i za support tady tohle kanálu, support kanálu Xeroclipy, pokud nemáte tam odběry a takové věci, tak tam prostě nalikněte, dejte ho tam, streamujeme tam právě docela pravidelně, takže pokud se vám to vědí, tak budeme jedině rádi. Tak jo, já vám děkuji tedy a mějte se hezky, pěkný zbytek týdne, ahoj, mějte se hezky.